Krásný den, dámy a pánové. Dneska bych vás rád přivítal ve starém Bohumíně, kde se můžete pokochat s touto krásnou přírodou. A hned za námi se nachází náměstí, kde je na prodej bytový dům s 8 bytovými jednotkami a 2 komerčními prostory. Pojďme se společně na něj podívat. Osm bytových jednotek, z toho 7 po celkové rekonstrukci. Všechny jsou pronajaté a generují vám krásný měsíční zisk. Na přízemí za mnou vidíte krásnou kavárnu a 1 komerční prostor. Dům se nachází v té nejlepší lokalitě v Bohumíně, kousek od nemocnice přímo na náměstí. Hned vám generuje měsíční zisk, takže budu se těšit na vás na prohlídce.